Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa a dneska to bude Minecraft, něco neobvyklého, minihra, teď mi vypadlo jméno, SGčka a je to Survival Games, to. Jsem si dal vzpomenout na to jméno. A jdeme si zahrát. Tak, jsme tady s nějakým týpkem, jo, tady. Ten má docela... Ahoj, kamo. Ahoj. Nechceš... Že by tě to bavilo třeba a vyletěl bys tam, by si proletěl tímhle. Tam by tě to bavilo. A to je nejhorší. Jo, buguje ho to teda určitě. Ne. A mě to buglo, do prčic. Cože? Budu muset dělat jako, že jdu. A nebo shiftem si stoupnu tady. A nebo to nechám. Co se to děje? Můžu chodit po ledě. Ale můžu tam... Počkej. Teď to začne. Hej. To je jedno, že jsem tam nechal kuře. Nestačí, když uteču. Na ledě se běhá blbě, ale když skáčeš, tak je to nejlepší. Takže skákání na ledě je blbě. Tuhle mapu mám prostudovanou, takže vím, že je tady cesta. Tady jsem šel. Krása, tak se připravím bez tohle. Tohle, protože by se mu to někomu mohlo hodit. Tamhle často nahoře, proto nejdu. Ještě pokud se nemýlím, tak by tady měla být někde cesta. Tam. Prostě máte ta Byronová sekera na ně. To se hodí, to taky. A pak hned tady někde poblíž, tak tady je další. Nevím, kde přesně. Potkal jsem ji tady odsaď, ale... To je nos. Nevím, vracím se spát. 6 minut, jo. Uj, mi to zmizelo, ale to nevadí. Gamer. Počkejte lidi chvilku. No, takže to byl táta. Omlouvám se za stopping. Op. Tamhle. Počkej. Já mám nápad. Tady.
dám shift. A jestli... jo, na nic, co sakra. Tu mapu jsem nevyhrál nikdy. Tam je strašně málo čestek, se mi teď už... přesně na čas. Tam má někdo kostým nějak... Kostým skin. Jsem zblblá. Sakra, on byl někdo vedle mě. A nevšiml jsem se. Potřebuji nějaký jídlo, sakra. Jídlo. Houby se nedá jíst. Aspoň 2 mrkve. Daj. 2 mrkve, lepší než nic. Aha, on má ironový meč. To zdrhám. Já ho jen tak pošťouchnu trochu. Ne. Chcípnu. To nemá šanci. On má ironový meč. Já jsem nevěděl, že má ironový meč a útočil jsem na ně. Snad neví, jak se rychlo sprintuje. Ne, mě to... Mohl mě asi 2 hitama zabít. A neudělal to, je hodnej. To tak vypadá. A co to bylo? Já jsem na něj ani nedošel. Jo. Evidentně to není dobrý hrát s tolika hráčima. Tohle je lepší. Tuhle mapu mám rád docela. Hej, kdo mě podkopal? Jo. Evidentně minihry nám nešly, takže se vytvoříme nový svět. Videosvět, písmo, číte, vypnu, seed dám. Teď... to můžete vidět, tamhle seed. Teď nejsem jistý, jestli je to on. Vůbec si nejsem jistý, má všechno nastavený. Jestli snad nejsem jistý. Teď jsou to 3 jedničky nebo 4 jedničky, já nevím, sakra. Já nevím. Ale doufám, že jsou 4 jedničky. Doufám, že to jsou. Ach jo. Prosím. Jo. Ale snad to... Si vezmu, tohle můžu... Sít nemůžu změnit, ale... Takže dáme novej. Doufám, že jich tam není 5. Tak.
teď, prosím, ať tam jsou 3. Prosím. Co by jsem za to dal, kdyby tam byly 3? Já nevím, jestli vůbec na tuhle verzi to jde. Co na to? Modlit se, aby to šlo. Modlím se. Furt se modlím. Jo, ono. A tady je kopec a nahoře je strom. Že jo? Na tom kopci úplně nahoře. Tady by měl být. Jo. To ono. Tady tečou vodopády a tady a ještě z druhé strany jeskyně. Tady to samozřejmě kopat nebudu. Dřevo by bylo lepší, kdyby jsem měla, ale... No. Uděláme to jinak. To trochu víc jinak. Trochu víc jinak. Bum, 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 bum. Tak. Protože potřebuji něco, aby jsem se pak mohl vystavit. Musím se toho víc, protože jsou tam 2 vedle sebe. Tak. "21 toho stačí. Snad doufám. Sakra, teď. Konce musím dávat bacha. Mlčím. Akorát teď nic nevidím. Už jo. Už je to lepší. Tady. Mně se hodily nějaký ty diamanty, kdyby tady byly. Docela dobrý. Sedlo a zlatý jabko. Yes. Ale nějaký normální jídlo by to chtělo. Takový dobrý věců. A mohli jste vidět, že jsem si ho teďko uložil, že to není další sedlo. To jsem mohl si někoho pozvat. Diamant. Oh my god. Tak to... Další sedlo. 3 kamarády. By se mohl tady mít. Kdyby tady bylo ještě jedno sedlo. Ještě se podívám pozor. Tak a mám vystaráno normálně. A tak tohle. To je docela dobrý. Akorát ty diamanty bych to chtěla. Můžete napsat,
Kdo by byl rád za ty diamanty, tak za diamantový brnění na koně? Já teda rozhodně. Komu by jsem říct, že rozhodně ne, ale rozhodně jo, spíš. Když jsem mohl vybrat ty TNTčka, ale ty vyberu příště. Až sem půjdu někdy. Nedomyslel, že mám 2 ty, co jsem neospěl. Emeraldy. No, další diamantový brnění. Teď mi stačí jenom sehnat koně a jabka. Knížka. Bez těch mas by to bylo nejlepší. Zombičích. Kdyby tady bylo jenom takovýhle česty, tak to je ne. Další emeraldy, další sedlo, what the fuck. Tady můžete vidět, když půjdete do chrámu, Ježíši Maria. Jo, tak 4 kamarádi mi stačí. Počkej. Ne, 3 kamarádi, protože jedno sedlo by se musel mít já. Teď musím takhle nějak. Co? Takže nemůžu. Aha. Takhle. Tady budu muset být parkour, ne. Akorát by to vyšlo. Jo. Jiná z písku. A tady nebudu používat písek. Sice tady je poušť, ale když tady můžu písek vykopat. Tady pokud se nemýlím, tak by taky neměl. Co si pane. Tady. Pic. Jsem se hit. Potřebuji nahoru. Tam jsem se vždycky ubydlal. V jednom světě jsem se ubydlal v tom chrámě, ale jako zatný horolezec. A tohle video bude mít 20 minut a pokud vám bude líbit, samozřejmě, že dejte like, pokud nemáte, tak odběr. A nezapomeňte, tam je zvoneček, to není, jako je to nově, ale není to teďko nově, už je to nějaký ten měsíc, nějaký ty měsíce je to, už ne ten. Ale ty měsíce nějaký už je to. Teď, jestli tady spadnu, tak si utrhnu hlavu. Jo, aha, to bude tím. Tohle je ona, ta jeskyně, jak se leze sem. Doufám, že je to ona. Jo, je to ona. Potřebuji totiž na druhou stranu. Sem. Tohle je ta hora. Jo. A tady. Tady jsem vždycky les. Sice nejlepší by bylo použít ten písek trochu, ale já se tady vysáču pomocí tohohle. A teď tady. Co neměli, tak v každém světě asi to, já tady v každém světě lezu